Ahoj, já vás vítám opět u nového videa. Jsme opět na VTLS, jsme na 5M-ku a v tomto videu si ukážeme nějaký eventy od administrátora Rodmarta. Jsou tady nějaký eventy, momentálně byl Team Deathmatch na lodi s RPGčkama, takže uvidíme, až ho založí. Případně dejte odběr, like na toto video, bude to krátký video, takže do těch 2-3 minut určitě. A v popisku budete mít link, přes který se můžete registrovat a získáte 250 tisíc herních peněz do začátku. Tak, chci říct, že už jsme na eventu. Je to Team Deathmatch versus RPG, nebo RPGčko je to verb. Event a výhra 766 tisíc a zápisný 2000, 8 hráčů tu je. A je to od Rodmarta, momentálně tady je 32 lidí a je skoro 11 hodin večer. Takže fajný, tady docela dost lidí. Takže to máme F5 a za 40 sekund se to odstartuje, uvidíme kolik tady bude lidí na eventu, takže vám tady hodím nějaký stream, omlouvám se, když tady bude voice od jiných hráčů. Tak, vidíte vlastně, že musíme vypálit RPGčko. Doufám, že nechcípnu, ty vole. Agente, dělej něco. Chci trefit nějakýho hráče aspoň, pojď mi. Pem blíž kousek k ním aspoň. Ty pičo. Ty vole. Sorry, když tak se omlouvám za bouchy, je to bouchá tady. Hele, fajný, vyhráli jsme 194 tisíc, fajný, fajný, fajný. To byl nějaký jenom prostě, wow, co jsem to sebral? Prostě jenom ukázka eventu, že i admini dělají různé akce, různé eventy. Tady si jenom teda předním jim sniperky. Každopádně můžete i hlasovat, pokud máte premium účet, tak můžete hlasovat lomeno Eventwood, kde tady vlastně je hromada spoustu eventů, tady je Warzone, GTV, Coups and Crux, Hrino, Hunt, Insurance versus RPG a ten Hrino, ten mám velice rád, protože tam většinou, když jste tank, tak vyhrajete. A v tom RPGčku, když třeba jste RPGčko a pak tam jsou auta, tak a je vás tam hodně a těch aut tam projede fakt hodně, tak jako nevím, jestli vyhrajete. Ale budu rád, když se připojíte na VTLS na 5M. V popisku budete mít link, přes který se registrujete, získáte 250 tisíc herních peněz do začátku. A já budu rád, když dáte like, odběry, případně sdílení a vidíme se opět u dalšího videa. A vidíte zrovna ten event. Tady je byl ten event Rhino Hunt a měl jsem tank polorozbitej, takže jsem se nějak probudnul do tanku, ale děkuji Anexovi, který mě rozmrazil a vyhrali jsme 175 tisíc, takže fajný a to byla taky malá ukázka.